Ahoj, posíláme pozdravy ze Žižkova. Ahoj. Každý z vás už dostal nebo viděl spoustu přání, spoustu oslavných fotek z ulic, z party, ohňostroje. Jasně, a protože každý slavíme jinak a někteří z nás si píšou dokonce novoroční předsevzetí. No ale protože už je 3., tak někteří z nás už stihli i to novoroční předsevzetí porušit. To je pravda, papír snese všechno. Snese, když si napíšem 10, 20. Já jsem to vymyslel tak, že si napíšu 3, na ty se soustředím a věřím, že na konci roku budu o ty 3 předsevzetí lepší. Pro nás byl dosavadní rok 2015 zatím ten nejlepší, který jsme měli, ale přesto doufáme, že ten rok 2016 bude zase o fous lepší. A to též přejeme i vám. My jsme na rok 2016 připravili nový web stary21.cz, kam bychom vás rádi pozvali. Najdete tam informace o chystaných akcích, které máme, jsou to letní tábory nebo nějaké další. Je tam i rekapitulace těch minulých akcí a budete tam v průběhu roku nacházet nějaké informace o zajímavých článcích, webech, recenze na filmy. A aby vám nic neuteklo, tak si nás přijďte na Facebooku a budete vidět všechno. A protože jsou v našem okolí i situace, které nemáme pod kontrolou, tak vám společně do toho roku 2016 přejeme hodně zdraví, štěstí, ale také notnou dávku selského rozumu. Je to tak, ne všechno, co v médiích, musí být úplně pravda, takže díky tomu, že žijeme v krásné republice, na krásném světě a je jen na nás, jaký ten život si uděláme, tak vám přeju, abyste se postavili za kormidlo a byli kapitáni svého vlastního života. Takže vám přejeme všechno nejlepší do roku 2016 a mějte se krásně. Ahoj.